Konců i mě, jakožto osobu tedy zvou na různý tedy politické sdružení a mám v tom trošku zmatek, abych pravdu řekl, protože kde kdo mě různě pozve, potom se dozvídám z dalších zdrojů, co to je za stranu a co to je za lidi. Je to trošku složitý se tomu orientovat, ale jak říkám, tahle skladba je věnovaná tedy všem, co momentálně jsou u korítek, co dlabají. Je tam, víš, že tam je normálně svíčkovku, bys nevěřil, 19 korun. No nic, to se tak má někdo. Zrovna bych si dal. Takže si dáme skladbu, kterou bychom chtěli věnovat a popřát dobrou chuť sviním! A ukončit váš čas na trojzubec navodnou a ať vás vezme ďas. V očích máte žiletku, na jazyku jed, mezi sebou zápletky a kolem huby med. V očích máte žiletku, místo odvahy, jen zbabělost a strach. Lenost místo námahy a v mozku střelnej prach. Zlatem se otvíraj i brány z ocele. Lidi tady umíraj, poslyšte